Podrobnosti teď probereme s europoslankyní za Pirátskou stranu Markétou Gregorovou. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Paní Gregorová, řešení označil váš kolega nejen za solidární, ale i rozpočtově zodpovědné. Souhlasíte s ním? Já jsem ten návrh neviděla, ale s principem souhlasím. Je pravda, že teď se vydělává hlavně na uhlí a tedy dává smysl ty nadměrné zisky vracet chudým domácnostem. Zvlášť v té situaci, v jaké budeme, nebo jsme a ještě budeme, obzvlášť na podzim a v zimě. Jakým způsobem by to mělo být proveditelné? Jak jsem říkala, jsem v tomhle v podstatě stejně informovaná jako vy z hlediska toho, co představil pan Michálek. On to představoval jako novinku, tudíž nemůžu odpovídat za něj, omlouvám se. Nic se neděje, pojďme na další téma. Summit EU se shodl na embargu na ruskou ropu, zatím tedy ze 2/3. A Petr Fiala měl vyjednat 18-měsíční výjimku na nákup ropných produktů. Je to podle vás úspěch, jak tvrdí Petr Fiala? Nemyslím si. Myslím si, že pro Evropskou unii je cokoliv, kde si jakékoliv země vyjednávají výjimky, neúspěch, protože jaká jiná příležitost než válka na Ukrajině je ta, kdybychom měli být jednotní. Tudíž takhle, myslím si, že to, že jsme se byli schopni domluvit na určitém embargu a postupném embargu z ropy, ruské ropy, že to je dobře. Nicméně myslím si, že to mělo být bez těch výjimek Maďarska, Česka a Slovenska. Myslím si, že to mělo být jednotné. Bez té výjimky bychom ale byli odsouzeni k tomu, že by jsme nemohli například ze Slovenska nakupovat naftu. Sami nejsme schopni si vyprodukovat dostatečné množství. Co v tom případě byste tedy navrhovala? Samozřejmě, že evropskou solidaritu. Ostatní evropské státy už například právě domlouvaly s Maďarskem, že v případě, že nebude schopno nějakým způsobem k sobě dopravit tu ropu, například tím ropovodem Družba, takže ostatní evropské státy skrz ty své kanály, které nejsou propojené s Ruskem, to budou schopni doručit. A tohle by samozřejmě byli schopni přislíbit i nám. Já se samozřejmě domnívám, že je důležité si zajistit přísuny té ropy, ale už to, že to trvalo takhle dlouho, myslím si, že 26 dní to vyjednávání o tom šestém balíčku, je prostě špatně, když se bavíme o válce na našich hranicích. A právě když zmiňujete délku toho vyjednávání o tom šestém balíku, neposílilo to naopak pozici Vladimíra Putina? Myslím si, že ty závěry toho vyjednávání, tedy že šestý balíček bude, že embargo na ropu bude, že 9 miliard Ukrajině bude, jsou důležité a ve výsledku tedy už nezáleží na tom, jak dlouho to trvalo, respektive neposiluje to díky tomu jakousi pozici Putina. Myslím si ale, že to je špatný precedent pro právě tu naši jednotnost a už teď jsem i zaslechla, že vyjednávání o sedmém balíčku budou snad ještě komplikovanější, takže nevnímám úplně pozitivně to, že se ta jednání protahují a protahují, ale jedná se především o to právě, co jsme schopni udělat my, ne jak to vnímá Putin. Říká europoslankyně za Piráty Markéta Gregorová. Díky, že jste byla s námi. Hezký den. Díky, mějte se krásně.